Dobrý, takže teď momentálně teda ohledně těch speciálních streamů, o kterých jsme už docela dlouhou dobu mluvili. Jedná se vlastně o speciální streamy, které budou, dejme tomu, každé 14 dní až 3 týdny, možná každý měsíc. Uvidíme, podle to bude časově, jak oblíbený to bude, jak rychle se bude dát hlasovat a tohleto. Každopádně vy to teda budete mít teď tady hnedka na streamu, zbytek budete tam mít teda na YouTube jako záznam a tam se zároveň bude i hlasovat v komentářích. Vždycky napište prostě nějaký ten stream, který byste chtěli. Případně u nějakých těch streamů bude i nějaká jakoby další třeba informace, že jo? A prostě necháme to třeba týden a uvidíme. Každopádně máme teda 6 streamů vybraných. První stream je teda Drunk Stream, kdy teda bude normálně prostě klasický stream. Nevím, jestli třeba sám, nebo jestli se sem někoho vemu, to nevím, to uvidíme podle toho, jak to půjde. Každopádně Drunk Stream teda bude probíhat nějakým určitým stylem, že buď to bude pít normálně, ale chtěl bych do toho zařadit nějakou hlasací hru. Dejme tomu třeba budu hrát, příklad, budu hrát Heroes of the Storm. Za každou smrt si prostě budu muset něčeho napít, prostě něco, co tady budu mít, uvidíme. Každopádně pokud máte třeba nějaký návrh na tu klasací hru, tak klidně napište, nebo dejte vědět, určitě se nějakých se přiučíme. Další teda strategický stream, který teda bude zase opět buď to já sám, nebo s Kimem, nebo třeba s Šárem. Šárem má taky celkem rád strategie, takže si myslím, že do toho by se klidně rád zapojil. Takže prostě bude to stream, kde budeme hrát nějaký strategie, který prostě vybereme. Opět můžete klidně psát nějaké jakoby vaše ty nápady a nějaký prostě typy na strategické hry. Osobně jich mám jakoby velký výběr, ale pokud máte nějakou oblíbenou, tak klidně dejte vědět. Další stream teda je retro stream, kde budeme hrát prostě nějaký starší hry, já nevím, když vezmu příklad, třeba starý Pokémony z Gameboye, co je ještě retro, tyvo, já nevím. Kdybych se zahrál, bych si klidně třeba i Donkey Konga, jestli bych ho sehnal nějakým stylem na počítač, to nevím, jestli by se dalo, aby to muselo být třeba takový emulátor nebo takovýhle. Ale opět, klidně pište nějaký retro hry, který byste chtěli vidět, nebo takovýhle. Dáme nějakým stylem dohromady, dáme z toho stream. Další, který jakoby se skládá ze dvou věcí, tak to je hry na přání a je to spojení s hrama s Flow, jakoby s váma, s fanouškama. Takže probíhalo by to tím stylem, že jakoby napíšete, když budete hlasovat pro ten stream, tak k tomu napište i třeba hru, kterou byste prostě chtěli v tom streamu vidět a já vyberu třeba, nevím, budeme streamovat třeba 5 hodin, tak vyberu 5 her na každou hru prostě na hodinu. Dejme tomu nějaký takový stream, uvidíme. Zároveň pokud vyberu nějakou multiplayerovou hru třeba, nebo tam napíšete třeba chceme, aby si hrál League of Legends, tak nemám problém s tím, abyste šli hrát se mnou, protože asi mi to je úplně jedno, lolko tam rank žádnej nemám, nebo nějakou divizi, nemám tam prostě nějaký tylosti, takže nějaký prostě tadyhle normálku, no to je no problema. Další stream máme teda hardcore stream, ten stream by probíhal tím stylem, že by se hrály nějaké těžší hry, dejme tomu Black Hole, Super Meat Boy, Bitry, Prana a podobně, Cat Mario, takovýhle. Původně si jakoby se navrhovalo, že by se ten stream jmenoval, jak to bylo, Rage Stream, ale mi přišlo lepší, že hardcore stream je takový jako lepší vyjádření. Takže opět, pokud máte nějaký návrh na ty hry, klidně prostě pište, navrhujte, uvidíme, něco z toho vybereme. A posledně teda horror stream, který by teda probíhal tím stylem, že by bylo třeba od 8 od 9, aby bylo už tmá, my jsme mohli zasnout a byl nějaký klid. A hráli jsme teda hororovky. Tenhle ten stream je jakoby takovej problematický, protože těch hororovek dobrých není tolik, takže pokud ty hororovky dojdou, nebo nějakou dobrou hororovku nenajdeme, tak to budeme muset asi odpískat, ale uvidíme. Když máme teda těch 6 streamů, teď momentálně to je online, teď na streamu, ale pak to bude na YouTube, takže hlasujte do komentářů pod video s tím, že napište vždycky ten stream, případně nějakou tu další informaci k tomu. A pokud máte nějaký nápad na další speciální stream, který tady nebyl řečený, že třeba bude sledete, já nevím, nápad, že hele, bude stream, vole, kdy budeš mít opičku na hlavě a tak bude zpívat Kumbája, třeba příklad. A třeba můžeme jakoby tam klidně napište toho, nebude s tím problém, pokud to bude nějaký normální, bude se to dát, tak to můžeme do toho se nemohu přidat. Každopádně, tak omhle, dejme tomu týden, 14 dní to nechám bejt, ať se to nějakým stylem prostě rozloží. A máte nějaký informace toho, ale můžete to psát do komentářů, můžete to psát na Facebook, můžete to psát na Skype, mě to úplně jedno, pište to tam kam chcete, já to nějakým stylem potom zkompletuju ty vaše volby a uvidíme, co z toho vznikne. Potom, jakmile dohlasujem ten stream, a ten, co bude, tak teda nějakým se uskuteční v nějakým dnu, kterým si dohodneme. A v tu chvíli, až si dohodneme ten stream a bude uskutečněný, tak bude další hlasování po tom streamu. Ale ten stream, co byl předtím, tak se z toho vynechá, aby se pořád neopakovalo. Aby prostě se ty streamy nějakým stylem střílely, aby nebyl třeba pořád jenom drunk stream. To by bylo na hovno, že jo? Tak aby se nějakým stylem obměnilo, prostřílelo a uvidíme. Každopádně teda hlasujte, já se těším, co vyberete, mě to je v podstatě úplně tak jako šumák, já si zahraju cokoliv, tak já se zdraví teda ty hry na přání, jo. S těma hrama na přání vás taká poprosím, nevybírejte tam ptákoviny, nebo nějaký hry, které prostě nejdou reálně hrát jakoby hned, třeba Vovko. Pokud byste tam jako napsali Vovko, tak to vynechám, protože nehodlám za první kupovat Vovko, komplet, a za druhý nehodlám jít a... No když Vovko vyšlo, to bych šel třeba na Twin Star, to bych dosunul asi Twin Star. Na ofek bych nešel, protože říkám, nehodlám kupovat Vovko, nehodlám si platit Vovko na měsíc, jenom abych na jednom streamu zahrál Vovko a pak to odpískal. To by bylo celkem zbytečný, takže to doufám, že uznáte sami. Takže nějaký relativně normální hry by to chtělo, jo. A jinak asi to je úplně jedno. Já to nechám všechno na vás a něco tam vyberem. Pokud tam nic nebude, tak něco vyberu sám, to jako asi nebude problém. No. To bylo teda asi všechno, tomu, jo? Koukám, že už tam píšete nějaký návrhy. Pacman, Super Mario, Slender, The Arrival, Amnesia, Sonic, Legend of Zelda, Mortal Kombat. Hele, Legend of Zelda je snad jenom na to, ne? To je jenom na Nintendo, ne? To na počítači nepustím. To je jedině, že by se nějaký emulátor, to nevím, jestli je emulátor na 3DS nebo na čem to fačí ta Zelda. Ještě s tím faktem, že je 3DS vlastně je 3Dčkový a má ty dva monitory, ne? Ty dvě plošiny. Nevím, uvidíme. Každopádně hlasujte, navrhujte, kecejte, pište a tak dále. A uvidíme, co z toho vznikne. Jo.